přijela k nám pouť a to by bylo, abychom se taky nezúčastnili. To je přece jasná věc. Já vás zdravím, milí sledovači, milé sledovačky. Jmenuji se Zdeněk Roller a vy sledujete další díl vaší oblíbené série Každý den svátek. Rýmovačky na křestní jména v českém kalendáři. Tentokrát z řetízkového kolotoču. Kuchař. Nejlepší je od Zikmunda, když roztopí pícku, jihočeská cmunda, nebo cmunda po kaplicku. Já si asi radši zajdu do kostela pomodlit se. Co vy na to? Zahradníčci. Na záhonky, Alexej, nemáš mnoho místa. Děti pořád tolik sejí. Hlavně trávu, jsem si jistá. To jsem vlastně zapomněl říct, že jsme dnes v Tavíkovicích. Tak kostel v Tavíkovicích je vůbec zajímavá stavba. Jdem se na ní mrknout trošku zblízka. Co? Včelařská. Daří se květovi i jeho včelám. Jejich med květový zná země celá. Přání. Přejeme květovi nad všechny dary, aspoň mír světový, když už je starý. Chtěl jsem, abyste viděli aspoň interiér kostela, protože je to úplně úžasná stavba a já jsem rád, že máte šanci aspoň prostřednictvím tohoto pořadu vidět kousek interiéru. Hlavně ta kupola je úžasná. Loď. Svezl jsem Klaudii luxusní lodí. Z Vranova nad Dýí. Zpátky se brodí. No a když už jsme v Tavíkovicích, tak nesmíme taky minout významný rybník tady uprostřed vesnice Kacíř, který je právě kousek od kostela. Nádherná vodní nádrž, rybářský revír. Ráj pro rybáře. Sousedská. Ten můj soused Radek žije si jak v ráji. Přes plod jabka krade. Půl sklizně je v háji. Jo, kdybych měl talent, co měl Paganini, tak bych tady nemusel takhle blbnout s kamerou a natáčet ty kraviny. Dieta. Děsně zhubnul Standa, utahuje pásek, dal už s Bohem k šandám, cítí zájem krásek. Někdo jde na řetízkáč, jako třeba já za chvilku, a někdo jde se pohoupat na houpačkách. Jestli se beru dost odvahy, tak si možná i půjdu zastřílet, a vzhledem k tomu, že jsem 46 let nestřílel, tak by to bylo dost riskantní, co? Zapomnění. Slavíme den vítězství. Kdo ví ale nad čím? Lidí možná 5-6 ví, zbytek jsou už mladší. No a to je pro dnešek vše. Těším se na vás příště a vy se můžete těšit třeba na vášnivé erotické příběhy paní Blaženy. Ať máte každý den svátek. Přijela pouť a lidí proud zaplnil na lásy, kde jaký kout. Přijela pouť, hudba a čmout, marcipán.